ředitelka Jindra Šteflová, paní učitelka Jana Střížková a samozřejmě naši žáci z CO2 ligy Aneta Rousová, Alexandra Malovcová, Kristýna Pajdiaková, Daniel Štoček, Matyáš Javůrek a Matouš Málek. Náš pěvecký sbor s paní učitelkou Monikou Kloučkovou a žáci a žákyně ze základní školy v krásném Březně. Bez tekutých fosilních paliv, benzínu a nafty. Kromě ochrany klimatu jsou i další důvody. Politické. Nafta se těží v politicky nestabilních či nebezpečných zemích. Libye, Irák, Rusko a jiné. Zásoby ropy nejsou bezedné. Již dnes jsou ložiska méně vydatná a těžba se bude zdražovat.